co mě teď zajímá taky hodně, to je Daniel Křetínský a jeho vstup do vedení West Hamu United. Jestli to jako vnímáte i vy v managementu jako nějakou příležitost, jako to vnímá on. A hodně se mluví, píše o tom, že by nemuselo zůstat u těch procent, které tam má teď, ale že by se mohl stát většinovým vlastníkem West Hamu. Já budu reagovat na tu druhou část otázky nejdřív. Myslím si, že s tou současnou situací jsme spokojeni, jak je. To znamená, v tuto chvíli neuvažujeme o nějakém větším navýšení podílu ve West Hamu, i když ta možnost tam je. Z jednoho prostého důvodu, dělalo by nám to obrovské starosti v pohárové Evropě, protože jak známo, není možné, aby majoritní vlastník měl dva kluby, které potom hrají stejnou soutěž. Toto je první moment. Druhý moment, co se týče spolupráce, tu jsme skutečně už navázali, takže bavíme se, já už jsem to myslím i někde zmiňoval, bavíme se o společném scoutingu, bavíme se o tom, že by skutečně někteří hráči tam do West Hamu odešli, ať již na hostování nebo jenom na testy a podobně. Nicméně otevírá se nám cesta našich hráčů do Premier League daleko lépe. Definitivně. A bavíme se i na té technické úrovni, o kvalitě strávníku a o dalších věcech. Takže já věřím, že ta spolupráce bude oboustranně prospěšná. Takže Petře, odpověď na tvoji otázku. Adam Hložek se ptal na soutěž, tak asi Premier League teda. No, však to mě zajímalo jenom, kam by to hlavně někde hraje. Já ať to zvolí všichni tak, ať hraje, protože je to, když vidím Alexe Krála třeba, uče se mu to přál, mám ho rád i lidsky, tak... Alexe Krále. A co jsem řekl? Krála. Tak... Ne, Krála. Já nevím, jak tady skladujete víc ajzlí. Honzo, ty to vnímáš jak, tenhle nákup, nebo tenhle vstup Daniela Křetínského do vedení West Hamu? Jako historickou věc z českého fotbalového pohledu. A pro Spartu pozitivní? No, ono to může být pro Spartu pozitivní a řekl bych, že tak, jak je to nastaven tak teď, tak to zejména bude pozitivní pro Spartu, když to bude pozitivní. Protože pokud by se skutečně vytvořil nějaký most mezi Spartou a West Hamem, tak z ekonomického hlediska může Sparta logicky profitovat. Ovšem, mě by zajímalo, jak se na to tváří West Ham, nebo třeba i fanoušci West Hamu, obecně nějaká komunita, která je spjatá s tím klubem, a jak třeba se na to může dívat i odpovědný člověk přímo ve vedení West Hamu, mám na mysli za sportovní úsek. Protože zatím mi moc nedochází jedna věc, jak se může slučovat scouting Sparty a West Hamu, protože to jsou dvě úplně jiný, to jsou dva úplně jiný trhy. Jo, dvě úplně jiné síly, takže dovedu si představit, sloučí se například personálně, ale v žádném případě ne strategicky. Ne, to součení, není to součení, to je spolupráce. Jasně. Jo, to znamená sledování trhu, sledování v podstatě lig, které nás zajímají, to je jeden moment. A druhý moment je, že samozřejmě ty ceny těch hráčů jsou úplně rozdílné. Nicméně pro West Ham někteří hráči nemusí být použitelní hned. A naopak můžou potřebovat prostě někde někoho rozehrát, dlouhodobě sledovat, takže tam je i potenciál pro nás. Sledujte kanály O2 TV Sport, kde najdete další zajímavé ukázky a rozhovory.